Žerda Bíro, hrající manažer B mužstva Jarošku. Porážka na tempu s místním Bčkem 1-2. Dostali jsme gól 90. Co k tomu? No, jako 1-2 strašně to bolí, protože jsme dostali góla v poslední minutě, vlastně po ní se hned pískal konec a myslím si, že asi tomuhle zápasu by slušela remíza. Byly tam šance na obou stranách, my jsme si myslím dokonce měli i víc, že jako chtělo to aspoň jednoho góla dát. No. Po zápase na Dobrovízi, který se nám nepovedl, tam jsme se nesešli, tohle byla generálka, seš spokojen s tímhletým zápasem jako generálkou? Tak zase na druhou stranu si myslím, že v tomhle zápase asi tak ta sestava, možná i ten výkon se asi tak nejvíc přiblížil tomu, co bychom chtěli v té soutěži při těch mistrácích hrát. Je fakt ale, že teda nám na konci druhého poločasu trošičku odcházely síly, no, ale i tak to byl zápas, který jsme měli vyhrát, nebo aspoň minimálně zremizovat. Těšíme se na sezonu. Jaký jsou vaše ambice pro jaro? Těšíme se na sezonu. Chceme ten začátek, nebo ten vstup do té jarní části mít daleko lepší než na podzim. To znamená cíl asi tak hrát na té špici někde okolo toho třetího místa. To si myslím, že kdyby na konci jsme dosáhli, tak budeme spokojení. Odešli nám opory Michal Buzek do Jedomělic, Honza Kovář momentálně nastupuje za A tým. Jak to bez nich bude? Tak samozřejmě oba středoví hráči budou povídej, Jaro. budou chybět, ale tak já pevně věřím tomu, že tak jako vždycky si nějakým způsobem pomůžeme a ubojujeme to trošku jinými zbraněmi. Hlavně aby Standa se uzdravil a pak budeme silní. Výborně. Končíme náš rozhovor vetně. Jarošku, děkuju. Já ti děkuju. Zdravíme fanoušky Třetí Kopaniky. Jo. Vy díky.